Hi people, dneska teď máme back to school, jo, a to štěkání neposlouchejte, protože to štěká se vysvětlí v pes. Tak jdem na to. Teď máme pero, mám tady tenhle už otevřený, tady jakýsi pirát, já nevím, neznám tuhle pohádku, kdo ji zná, tak napište do komentu. Potom mám tady tohle ještě cukroví jedno, bez ničeho, věci a potom náplně prostě. Klasika, pilot je nejlepší pro mě. Prostě gumovací pera je nejlepší. Já nemám ráda ty prostě, co se používají jako něco. Jdem na další. Pak pastelky a fixy, tady tyhle v sadě jsou ještě, takže tady tyhle. No a prostě další tohle hento se asi a to samý fixy, nebo tyhle jsou taky zvláštní. No, to jsou prostě pastelky a fixy, ale já jsem spíš chtěla takový s těma gumová, ale zatím nebudu mít tyhle. A když tak budu mít jiný, ale spíš ne. Tak jdeme na další. Prostě tady to Journey Fix. Nic věc. Dál. Pak prostě klasická guma a nějaký to, jak se to jmenuje, ušky. Mám tady tyhle 3. A potom tady toto štětce, barvy a balance. Mám temper, paletka a tempery a toto dvoje na vodu. Stelína a voskovky, klasika, klasické lepidlo, Herkules, prostě papír, prostě tak, na tvarku, lemochy, malýho sešitu, velkýho, ložka, tady tohle, což nevím, no to se asi napíše trošku, já nevím, napište do komentu, co to je. A to asi bylo všecko z tohohle videa a zatím čau.